Myslím, že bych si měla umýt vlasy. Potřebuju ostříhat. Šembo řekla, že potřebuje ostříhat. Pane bože. Měla by si oholit celou hlavu. Tenhle účes vyšel z módy v 70. letech. Hrůza. Její vlasy jsou děsný. Šembo si v nich taky schovává jídlo, dává si ho do vlasů. Nikdo to neví, nikdo to nevidí. Dává si tam banány a kousky kokosu. Je to nechutný. Taky oříšky. Všechno možný, je to hnusný. Kdybych Šembo nepotřeboval, zbavil bych se jí, abych se už nemusel dívat na to její háro, ale udělám cokoliv, abych vyhrál. To win the game.